Vlastně do té první prezidentské volby vás dostali senátoři a jejich podpisy. Nyní jste řekl, že chcete, aby jste se tam dostat už na základě těch peticí od lidí, podpisů od lidí. Kdy do toho začnete sbírat ty podpisy, nebo už na tom pracujete? Ano. Já jsem původně samozřejmě už v té první volbě sbíral podpisy občanské, protože jsem si vůbec nedokázal představit, že by, jak říkám, ten chlap z té ulice přišel někam do Senátu a řekl tam senátorům, podpořte mě, jo, když mě neznají, když jako neví, kdo jsem a tak dále. Takže jsem sbíral ty podpisy. Ale to je opravdu, dá se říct, pro někoho, kdo nemá nějaký výrazný finanční prostředky, tak je to nadlidský úkol, protože ta logistika toho sběru podpisů stojí velký peníze. Jo. Pan Horáček vlastně platíval za měsíc sběru podpisů zhruba 800 tisíc korun měsíčně. Jo, a to probíhalo několik měsíců, jo, ta sběrová kampaň. Mně se to teda nepodařilo, říkám, neměl jsem peníze, takže jsem jako, říkám, ten obyčejný chlap stál na té ulici a když už se blížila uzávěrka, tak jsem zjistil, že to prostě nedám, že nedám ten počet, který je potřeba. Nicméně už bylo asi rok a půl odpracováno a pak jsem se rozhodl jít tedy do Senátu a podařilo se mi 10 senátorů během měsíce, řekl bych, přesvědčit o tom, že ta moje kandidatura dává smysl. Pro mě to, musím říct, jako bylo velký překvapení. A zase takové potvrzení toho, že když ten občan se snaží a bojuje, tak jako nakonec dosáhne toho svíle. To je taky pozitivní message, takový jako konkrétní. Teď jsem začal, já jsem tu kandidaturu, a teď se dostanu k té vaší otázce, já jsem tu kandidaturu vyhlásil v roce 2019 ze dvou důvodů. Jednak, protože už se mě na to řada lidí ptali se na to novináři, já jsem o tom vážně přemýšlel a vlastně jsem se pak nechtěl jako vykroucet a říkat, no víte, já ještě nevím, uvažuji o tom vážně a tak dále, když už jsem věděl, že do toho jako po druhý půjdu. Takže to byl jeden důvod, taky jsem chtěl, aby to bylo jasný, aby i moje kroky, rozhodování lidi věděli, že se odehrává vlastně v tomto kontextu a nechtěl jsem začínat nějaké charitativní akce a říkat, já nevím, jestli budu kandidovat a prostě se vykroucet a přitom už to byla jasná součást volební kampaně, tak tohle můžeme pochopit, ale já jsem to prostě takhle nechtěl. A ten druhý důvod byl právě ten sběr podpisů, jenomže já jsem to vyhlásil někdy na konci listopadu 2019 a v únoru, vlastně na konci února, začátek března byl první lockdown, situaci, kdy už jsem připravoval besedy a vlastně i ten sběr podpisů, tak najednou jako to nedávalo smysl, protože člověk se nemohl s nikým setkávat, nemohl vlastně v tomhle ohledu nic moc dělat a lidi měli úplně jiný starosti, jo, než debatovat s nějakými prezidentskými kandidáty. Takže teď to dva roky bylo samozřejmě u ledu a teďkon tu kampaň vlastně podpisovou rozjíždím, už jsem to ohlásil, je to čerstvé, takže už mám debaty a budu sbírat ty podpisy i na ulici, chci to udělat, protože z té minulé kampaně vlastně ty nejzajímavější, nebo ano, nejzajímavější a nejemotivnější prožitky byly na té ulici s lidma. Jo. Kdo to nezažil, tak vlastně to může nějakým způsobem těžko pochopit, že takhle o tom mluvím, ale oni o tom mluví i jiní lidé, jiní politici, kteří se takhle pohybovali na ulici. Mě na začátku říkali, v té minulé volbě známí říkají, prosím tě, ty se postavíš na ulici a tam bude agresivita a já nevím, co všecko. Já musím říct, že to tak vůbec nebylo. Jo? Z těch sociálních sítích něco čiší, ale pak, když se lidé postaví tváří tvář, tak to funguje trochu jinak a říkám, že to bylo jako silné a hlavně člověk se i argumentačně cvičí, mluví s lidma a poznává, co vlastně chtějí a setkává se s tou realitou, která není v té jeho bublině. Jo? Každý máme, já se pohybuji v akademickém prostředí, v lékařském prostředí, mezi doktory, teď mezi senátory a tak dále. Je to nějaká skupina, ale z toho člověk prostě musí výjít ven a to. Takže to je důvod, proč si sbírat ty podpisy.